obyčejných chlapců a mužů, miláčkové, aby jsme se z té lásky neumlátili, se ve válce stávají průšvih, mimořádná hotovost, skuteční hrdinové. Přebyt! Belindo! Študente, je na čase, aby zbombardoval. Podsta našim válečným letcům. Kapitán Zrežantovinová, ty hned si popustí, kdy je tako. Ve výjimečném filmu. Se co v tom nenecháme, nemůže skákat. Nebeští jezdci v úterý ve 20 hodin na CS Filmu.